Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Nakašiho návodu. A dneska tu mám zase něco, co jsem objevil na Redditu, ale je to naprostá bomba, tak vám to rád ukážu. K tomuhle příkazu budu muset použít command block, nebo respektive bych měl. Mimochodem hodně se mě ptáte, ať už v soukromých zprávách nebo v komentářích, jak mám získat command block a tak dále a tak dále. Takže jednoduše buď tímhle s tím příkazem give-p minecraft command block. Vím, že tam nemusí být to minecraft, v pohodě, já to tam používám, protože je to pro mě snadnější. A nebo pokud používáte verzi starší než 1.8, tak give-p a myslím, že to bylo 137. Mně to tady nepůjde, protože já už mám verzi 1.8, tak tady mi to napsalo, že je to špatný IDčko. Ale pokud máte verzi starší než 1.8, tak by vám to mělo fungovat. Takže 137. Pokud se mýlím, tak mě opravte v komentářích, ale pokud si dobře pamatuju, tak to bylo 137. Tak, ale vrhneme se na ten příkaz. Mělo by to být, teoreticky, teď se mi to nějak špatně skopírovalo. Tak si tady jenom vymažu tyhle ty čínský nesmysly. Jde v podstatě o tenhle ten příkaz. Summon skeleton na tohle místo, custom name dinnerbone, riding skeleton, equipment, tohle. V podstatě jsem na tohle to narazil na Redditu, jak už jsem říkal, a docela dost mě to pobavilo. Uvidíte za chvilku proč. Tak, já jenom nastavím noc. Tak, aby nám hnedka neskořil. A uděláme bum. Tak, pojď sem. To je zranda. Je to takový skeletonní králík, který mu se točí uši a má divnou část těla, ale drží v ruce mrkev, což bylo to equipment. A no, není to super, tohleto. Tak. Aha, on má 4 ruce. Tak to je taková jedna zvláštnost. Ne, v podstatě jde jenom o to, že tenhle ten obrácený skeleton, který se jmenuje Dinnerbone, což ho obrátilo vzhůru nohama, jede na normálním skeletonovi a ten drží v ruce mrkev. Prostě tak. takže tak. Pokud na to vzpomenu, tak moment. Tak. Pokud na to vzpomenu, tak vám dám do popisku nejenom ten příkaz, ale samozřejmě taky odkaz na ten článek Redditu, kde jsem to našel. I když to teď mi dochází, že budu muset dohledávat a to nebude úplně příjemný, ale pokusím se to najít. Takže pokud vás to zajímá, chtěli byste vědět, kde jsem to našel, tak se tam můžete podívat. A já se s vámi pro dnešek loučím, mějte se pěkně, sbírejte třešně, protože jsou zdraví a teď je zima, takže jich moc nenajdete, už zase melu blbosti. Takže se mějte pěkně a ahoj! Cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free range chicken.